Ahoj Mati, řekneš nám něco málo o sobě a o svojí práci? Určitě. Já v podstatě v online marketingu podnikám nějaké 2 roky. Začínal jsem jako každý nějakou tvorbou webových stránek na WordPressu, nějakým affiliate marketingem. A postupně jsem se dopracoval teda k práci pro nějaké klienty, ať už to byly e-shopy, kde jsem jim pomáhal s PPCčkama, s facebookovými kampaněma, nebo třeba jiné firmy, které chtěly podpořit nějaký svůj branding. A vlastně minulém roce v září jsem se propracoval ke klientovi Octagon MMA, což je jedna vlastně z top 10 největších MMA organizací světa. Momentálně vlastně pracuji na projektu eFocus.cz, kde se snažím pomoci nějakým menším a středním firmám podpořit vlastně jejich značku v online prostředí. Když by ses ještě vrátil ke své práci a k Octagonu jako takovému, můžeš mi říct něco přímo k tomu, jak tvoje práce probíhá tam? Určitě. Moje hlavní vlastně role v Octagonu je propojit, řekněme, organickou distribuci obsahu v tu placenou a směřovat ten produkt tak, aby se dostal mezi správné lidi na správném místě ve správný čas. To znamená, podílím se jednak na tvorbě obsahu, který jde ven na sociálních sítích, ale moje, řekněme, hlavní role je vzít ten obsah a vytvořit z něj obsah, který můžeme za nějaké peníze ukázat nějakým lidem v nějakou dobu před turnajem tak, abychom jednak jakoby podpořili branding, to znamená, abychom podpořili vlastně viditelnost toho turnaje, aby se dostal vlastně do povědomí lidí a zároveň, abychom maximalizovali nějakou, řekněme, konverznost v rámci prodeje, ať už lístků nebo live streamu. Zaměřujete se na nějakou konkrétní sociální síť? Jaká je vaše cílová skupina vůbec a jakou máte komunikační strategii? Určitě. Těch sociálních sítí, na které se zaměřujeme, je hodně. A primárně jakoby největší, řekněme, fokus dáváme do Facebooku a Instagramu. Taková ta klasika. Potom samozřejmě taky pro nás velký je YouTube. A jakoby nějaké sítě, kterým se dál věnujeme, je třeba Twitter a TikTok, když jakoby nedáváme do nich tolik energie, jako dáváme třeba do toho Facebooku, ale snažíme se ty sítě jakoby nějakým způsobem propojovat, aby to prostě fungovalo v nějaké, řekněme, symbioze a snažíme se jakoby každou tu síť posouvat dál a dál a kontextualizovat vlastně ten obsah, který tvoříme vzhledem k té cílové skupině, jakoby s kterou na té síti komunikujeme. Mm-hmm. A ta cílová skupina, když se k ní ještě vrátíš, tak jak bys mi ji popsal, jaká je tam ta cílová skupina toho Octagonu, protože přece jenom je to docela široký publikum, zajímá to hodně lidí. Má to nějak specifikovaný? Určitě. Ta cílová skupina v rámci Octagonu je hrozně zajímavé téma, protože my jakoby s naším obsahem, s tím, co děláme, protože prodáváme jakoby příběhy, neprodáváme produkt, snažíme se prostě komunikovat příběhy, emoce a tak dál, tak jsme schopni jakoby tím obsahem zasáhnout i široké publikum. A to je vlastně to, co se snažíme dělat. Snažíme se dělat nějaký přesah, nesnažíme se jenom cílit na fanoušky MMA, nesnažíme se komunikovat jenom jakoby specifikaci toho sportu, ale snažíme se komunikovat obsah a příběhy, které zajímají běžné lidi. To znamená, naše jakoby cílová skupina v dlouhodobém horizontu a z nějakého širšího perspektivu jsou v podstatě všichni, kteří mají rádi příběhy, které prostě baví sport a tak dál. A samozřejmě potom, jestli se ptáš konkrétně jakoby na cílovku, na kterou cílíme v rámci třeba nějaké placené propagace a tak podobně, tak samozřejmě tam máme nějaké specifika, ale obecně pro nás není tak důležitá. Důležité pro nás prostě tvořit příběhy, které zajímají normální lidi. Máte nějakou hranici publikace, například jak je to se sdílením brutálních fotek, přece jenom ty bojovníci jsou občas. Sdílíte něco takového někde? Máte nějakou hranici vůbec, co nezdílet, co sdílet? Tak nemáme, jakoby, řekněme, nějaké vyloženě hranice specifikované úplně konkrétně. Spíš se v tomhletom ohledu řídíme selským rozumem, protože jakoby my sami chceme působit samozřejmě jako sportovní organizace. Pro nás jakoby MMA není žádná rvačka. Je to pro nás prostě sport, který se snažíme komunikovat, který se snažíme zprostředkovat běžným lidem, kteří ho třeba neznají. A proto jakoby celkově cíl naší komunikace není komunikovat prostě rvačky z ulice, ale je to prostě působit jako legitimní sportovní organizace, která komunikuje sportovní události a atlety v podstatě, příběhy těch atletů. Mm-hmm. Pomáháte nějakým způsobem se správou sociálních sítí těm bojovníkům nebo zápasníkům? Zajímavá otázka pro nás jakoby, jako organizaci si myslím, že není úplně tak důležité
mikromanagovat ty bojovníky. Jednak jich je spousta, nevím konkrétní číslo teďka, ale myslím si, že to bude něco kolem stovky, jenom lidi, co měli v OKTAGONu nějaký zápas historicky. A jakoby pro nás, abychom každého mikromanagovali a dávali mu nějakou strategii, tak to určitě není jakoby efektivní přístup. Pro nás je důležité se soustředěvat vlastně na to, co tvoříme my, za nás, za OKTAGON, a ty bojovníky se snažíme spíš nějakým způsobem směřovat, klást jim jakoby na srdce, že ty sociální sítě jsou důležité, aby je nějakým způsobem třeba využívali ve svůj prospěch. Spousta z nich si to uvědomuje, spousta z nich ty sociální sítě už v dnešní době dělá dobře, s čímž máme samozřejmě radost, ale spousta z nich si bohužel pořád tu důležitost neuvědomuje, ale většinou jakoby teďka si myslím, že už to zlepšuje s postupem let, jak už jsou tady sportovci, kteří se tím sportem skutečně jsou schopni uživit. A vlastně obecně v široké sféře, v rámci široké veřejnosti mají třeba více pozornosti než OKTAGON jako značka taková. Mm-hmm. Což je pro OKTAGON samozřejmě jako výhodný, protože pak... No určitě, pro nás je samozřejmě důležité, aby ti zápasníci uměli komunikovat sami, protože to souvisí i s tou hlavní myšlenkou, kterou vlastně se snažíme komunikovat, což je příběh. My jakoby další důvod, proč my nechceme za ně dělat sociální sítě, je ten, konkrétně, je ten, že bychom, řekněme, nějakým způsobem ztratili autentičnost toho příběhu, který my se snažíme tvořit. Protože sociální sítě musí být autentické, zápasníci si je prostě musí tvořit sami. Nebo takhle, je lepší, když se tvoří sami, dělají to prostě spíše na pocit a komunikují vlastně ten svůj příběh. Což my jakoby z pohledu organizace bychom nebyli schopni dělat tak dobře, jako to dělají sami, když jsou to vlastně oni ten příběh. Řekneš nám prosím tě, jak se změnila vaše komunikace v období koronaviru? Nebyly žádný turnaje, nemohli jste publikovat tím pádem žádný příběhy připravující se na zápas? Tak jak se změnila ta vaše komunikace nebo celkově činnost OKTAGONu na sociálních sítích? Určitě. Koronavirová krize samozřejmě zasáhla OKTAGON velmi... Řekněme nepříjemně a velmi konkrétně, protože vlastně eventové organizace okamžitě ztratily veškeré vlastně události, které měly naplánované. OKTAGON 16, který se měl uskutečnit v Ostravě, tuším 16.3. byl odsunutý zhruba o půl roku, prostě pár dnů předtím, než se měl uskutečnit. A to platí pro všechny turnaje, které byly naplánované na další měsíce. Ale myslím si, že OKTAGON zareagoval vlastně v době této krize skutečně velmi, velmi efektivně a rychle. Promotéři Ondřej Novotný a Pavel Neruda byli schopni zareagovat skutečně velmi rychle a efektivně, kdy vlastně během vyloženě dnů po vypuknutí epidemie byli schopni vytvořit koncept, jak tvořit zápasy pro bojovníky, aby oni měli nějakou příležitost, aby prostě oni mohli nějakým způsobem, řekněme, uživit v této těžké době. A zároveň jak vytvořili koncept, který můžeme ukázat běžnému divákovi. Jsou to turnaje, kde nejsou diváci živě, ale koukají se na to vlastně pomocí live streamu. A ten koncept se jmenuje OKTAGON Underground. V podstatě už běží poslední 3 týdny a v plánu je nějakých 7 turnajů během zhruba 7 týdnů. Já bych se tě ještě na závěr zeptala. Mě překvapilo, když jsme mluvili o konkrétních sociálních sítích, že organizace jako OKTAGON používá TikTok. Řekneš mi k tomu něco, jakým způsobem ho používáte a jak to tam máte nastavený? Určitě. TikTok je spíše pro nás jako nějaká vedlejší sociální síť. Nedáváme do ní úplně 100%, jako dáváme třeba do Facebooku a Instagramu. Ale je to pro nás jakoby takový zajímavý doplněk, protože TikTok nabízí v dnešní době jakoby formu toho podání toho kontentu takovou, jako nenabízí žádná jiná sociální síť a zároveň je to tak rychle jakoby rostoucí platforma, že to jakoby nikdy nejsme schopni zaznamenat. Nikdo to nejsme schopni zaznamenat. Nevím, jestli měla tento rok už 2 miliardy stažení, doufám. Tak to je pro nás prostě něco, do čeho tu energii musíme dávat aspoň trošku, byť je to trošku úsměvné, ale prostě je tomu tak. My se snažíme hlavně ten TikTok propojovat s dalšími sítěmi. To znamená, snažíme se tvořit nějaký content, kde můžeme třeba, řeknu, napálit prostě kontroverzní hudbu, ať to nevypadá třeba úplně profesionálně, ale prostě ty lidi to baví a na tom TikToku se to šíří, tak tento content se snažíme spíše propojit s dalšími sítěmi, abychom ten content na těch sítích o něco obohatili. Abychom prostě nebyli zaškatulkovaní v tom, co si myslíme, že funguje, ale abychom zároveň tvořili něco nového, něco prostě zajímavého, kontroverzního, poutavého a tak dále. Mm-hmm. Jak třeba to propojení těch sociálních sítí funguje? Vy odkážete přes TikTok na nějakou jinou sociální síť, kde se třeba dozví víc informací?
Ten obsah, co tvoříme na TikToku, se snažíme potom vlastně distribuovat mezi další sociální sítě. Děláme to jednoduše tak, že ten content vytvoříme, potom ho nasdílíme. A je to pro nás takové dobré doplnění, protože nejedeme prostě podle, nejsme jenom zaškatulkovaní v tom, co tvoříme dlouhodobě na Facebooku a Instagramu, ale i to obohatíme o něco prostě náhodného, o něco kontroverzního, co je třeba úplně v jiném formátu, úplně podané jinou formou a tak dál. Spíše ten TikTok je pro nás takový, řeknu, odpočinek a spíš si tam snažíme tvořit takový vtipný content. Nedáváme tam třeba vyloženě nutně úplně fotky ze zápasu, ale dáváme tam spíš takové ty momentky, které těžko komunikujete pomocí, řekněme, 5-minutového videa na Facebooku.